Takže čau to lidi, dneska vás vítám u dalšího videa a dneska si zahrajem Call of Duty. Stál jsem se teď tady nedávno, nevím, dneska nebo včera, ale už ho hraju docela dlouho, takže bych mohl to natáčet, ale bych to natáčet další dobu a chtěla si bych vám jenom ukázat, že jak tady natáčím a že bych si s vámi mohl popovídat, že jak se máte a tak. Já teď nevím, kdy budu natáčet tohle dlouho, ale chci vám říct jednu věc. Nebudu už natáčet Fortnite, ani Roblox, ani ten Minecraft, bo tahle hra, ta Call of Duty, tak musel jsem to smazat, aby jsem natáčel tohle, takže doufám, že se vám tohle bude líbit. A jestli jo, tak nahoďte tady ten palec nahoru a aby všichni věděli, že tohle natáčím. Tak pojďme na to. Jenom chci říct, že klidně s někým budu hrát, nebo mně je to jedno. Prostě mě je to jedno, můžete se mi ozvat do komentářů. Jestli budou fungovat komentáře, tak se mi tam můžete klidně ozvat. A doufám, že budete koukat na mé videa, že mě podpoříte v téhle tvorbě. A byl bych se rád za like, odběr a zvoneček. Jejda. Vám to tady takhle stlumím. Ale nechtěl jsem zas tak moc. Počká, tady je nějaký... Ježiš, já jsem hrozný. Takhle by to mohlo být dobrý. Nevím, jestli to je dobrý. Jestli byste to bylo nahlas, tak na další video můžete napsat, nebylo moc nahlas. Jestli to je nahlas, strašně se omlouvám, ale musíte mi někdo napsat, aby jsem věděl. Tak. Už jsem v letadle, ve vrtulníku, pardon, a už půjdu někam, nevím kam, hele, nevím kam by se mohl jít, třeba tady, tam by to bylo dobrý, třeba. Ojoj, jsem to přiletěl. Tam to někdo je. Tak to jsem trošku dostal. Nevadí. Teď zkusím neumřít konečně. A jestli vám něco bude vadit, tak nebojte se napsat, prosím, žádný hejt. Teprve jsem nováček tady na YouTube. Moc nevím ani, jak se to používá. Jenom umím zapnout livestream a umím zapnout i video, ale jedině, co vám řeknu, tak je to, že prostě potřebuji 50 odběratelů, aby jsem se s váma mohl popovídat. Takže doufám, že mi to dospějete, že
dáte 50 odběratelů, aby jsem si s váma mohl povídat, bo chci vědět, jaké mám fanoušky a doufám, že nějaký mám. Já bych vám chtěl poděkovat. Za to, že mám 6 odběratelů. Bo to je neuvěřitelný, že co tady co děláte. No. Tohle hru jsem si stál před pár dnama. Ty byla... Nebylo to nic těžkého sice, ale jsem se neříkám nic, trošku jsem se lekl. Tam je. Tam. Ty bláho. Tak tam moc nechci jít. No, tak to je dobrý, no. Doufám, že už neumřu, bo to... Ojoj, co tohle? Oj! Mám strašně málo lidí. Teď jsem se trošku lekl, neříkám nic. Hostile UAV in the area. Kurňa. UAV is online. Mission airstrike ready for tasking. Target marked. Třeba tam. Já nevím, kdo je. Budu žít ještě? Nevím. Jo. Mám štěstí lidi. Hodně velké štěstí, ale teď taky budu mít menší štěstí, že jsem teď přesal. Aj. Já jsem začal hořet.
Velmi dobré, no. Teď budu... No, teď asi budu mít menší problém. Jede. Hostile UAV in the area. Enemy soldier incoming. Fire station active. Fire station crisis incoming. Go. Loading. Get ready. We know it's about to close. Co je tohle? Nevím, lidi, a pardon, že s váma nemluvím. Jsem normálně do té hry úplně zahryzaný, nebo jak by jsem to řekl. Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Yeah, inbound. Jo, a hraju na počítači. A bych jsem vlastně jednu věc poprosil. A jestli slyšíte moji ségru, pardon, omlouvám se. Moje ségra je tak trošku na hlavu. Jako myslím, to je samozřejmě ze srandy, jo. Enemy UAV is online. Dobře, kurňa! Prosím, ať budu živej. Já jsem fakt živej. Já jsem neumřel. Takže umřel jsem, ale ne úplně. Ojoj. Resurgence is close. Never remain. You're close down here. Load up now. Enemy UAV overhead. We've got gas moving in. Reloading. Oj. Fire. Já nemám. Got 4 remaining. Lidičky, vy ani nevíte, jak jsem kurně unavený. Tam je Berna. Ale jeden problém. Pro nevím, kde kdo je. Za druhé už je zóna. A za 20.
Nevím. Ne! Prostě to nejde, já jsem... No. Lidi, tohle byla jenom jedna hra, už je 15 minut točím, chápete to? Asi ne, co? Ale jediný co vám řeknu je, teď jdu hrát, tohle bude poslední hra, jestli vyhraju, tak s někým z váma, tak buď okomentuju komentář, anebo si s někým zahraju, nebo něco takového prostě. Vyberu prostě z komentářů něco a vyberu si jakýkoliv komentář a s ním si buď zahraju, anebo ho okomentuju. Všechny budu srdíčkovat, ale... Vím, jak se budete hodně často slyšet, jakože nebudu vůbec mluvit, jo. Ale já se fakt omlouvám, bo při té hře, tak jako to nejde jako nemluvit, když se soustředíte, to si sami zkuste. Ale jako já po chvilce pak zapomenu na chvilku. Já pak na chvilku zapomenu, že vůbec natáčím. Ne, samozřejmě, že ne. A mám jeden problém, kurně mi se to prostě nezapíná. Hej. Prosím, zapni se mi. Prosím, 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 prosím. Enemy soldier incoming. Ty vogo! On zmizel. Ono to zmizelo. Na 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 na. Ale neči, bavit nebude myslet. All stations, this is Shadow 01. Orders from Warzone unauthorized. Tak, jdeme na to. Další hra. Another victory for my land. Nebo nevím, jak se to říká. Já jsem to už několikrát na, nevím, YouTube, TikTok. A jestli chcete, aby jsem natáčel na tom, na TikToku, tak klidně to můžu zkusit, ale jediné co, tak bude problém, jestli chcete, aby jsem natáčel na TikTok, livestream a tak jediné co, bude problém, tak někdo mě musí naučit zacházet. Hlavně ne, ale... To prostě nejde. Co to má za pistolku? No, mě fakt zabil pistolkou. Já nevím, kam mám jít. A mě se to teď seklo. Seklo se mi to, seká se mi to. Jediný, co mi teď vadí, že se to seká. A tak to je. Že to je ve hvězda. Na. Lidoli přede mnou.
Posvíceně mi nad hlavou, já už nevím, jak se zpívá. A nebudu vás lidičky trápit mým zpěvem. Já jsem mrtvej. Já jsem mrtvej. Hostile UAV in the area. Já jsem říkal, že jsem mrtvej. Returning you to the front. Another day, another victory for my lunch. A tak ty bla, ty jsi teda dobrý. Gas inbound. Budu čekat na tohle. Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Co je tohle? Já už vím, co je tohle. Ale se to docela dobrý, no. Je to k využití. Ty bláho. Aha, on takhle vykoukl ven a pak šel tady na nedáme snajperkou, ano. Enemy advanced UAV overhead. Už to chápu. You're redeploying. Už to chápu a pěkně mi to štve. No. On umře, prosím, že jo. Tak já jsem špatný. Tak lidi, se s vámi loučím a čau.